Thank you.
Thank you.
Já jsem si připravoval řeč, jo, ale při druhém pivu mi to spadlo. A akorát teda bych se zeptal, jak se řekne německy vysoký? Hohen. Hohe? Hohen. Hoch je... Hohen. Hoch je vysoký. Hohe je vyšší. A hohe je vysoký. Hohe je vysoký, hohe je vysoká ve smyslu. No právě, takže. Die Höhe Musik. Ne, die Höhe Musik. Selbstverständlich. Jawohl. Na ein bisschen... nemůžu zastírat, že je to super pocit, když je člověk chvíli, jak jsem tady byl úplně sám, jo, mezi tělesem. Kdo by nechyběl? John Zorn.
ještě někdo by nechyběl. Že některý lidi si zase takhle zvolna chodí zahrát country. No jo, no jo, hele, tak to řekni rovnou, tak to řekni rovnou, jak je to s tím nebem a peklem. Jaký je to v rokovým nebi, nebo pekle? Peklo. No. Jaký, ne, jaký je to v rokovým nebi, Michale? Já nevím, tak v rokovým pekle. Ne, počkej. A on je rocker. Počkej, v rokovém pekle, jaký to je v rokovém pekle? To je náš rocker. Je to rocker. On zapomněl ten vtip. Bude se ti líbit v rokovém pekle? No jo, já mám rád country. Tak. No a všichni máme rádi pop music. Je to jednoduchý. Mě to v první části a teďka ke konci uklidnilo v lednu rozhárané nervy a tak jsem vám chtěl všem poděkovat. Bylo to super. Letající cirkus Maximiliána Drápa, fantastický. A jelikož jste tady byli v přesile stoku jedný, tak tohle je můj kamarád Milan a on vám tomu taky něco řekne. Bylo to nádherný prostě, kakofonie úžasná a jako mělo to možná svůj kakofonie. Ne. Cesta k harmonii. Kakofonie se svým ksichcem. Cesta k harmonii vede skrz, že jo. Harmonie je anachronismus, zapomeňte na harmonii. Jo a nevím, jak jste s těma, když jste dejchali a hráli, ale všimli jste si, že tady chvilinku zavoněl střelnej prach? Kdo to byl? To bylo celou dobu. Deváté na troš. Tak teď je to filmoval. A jaký to je rok? Tady to je, já si myslím, 43, myslím. 43. To je hard rock. A kdo to může? To díš, že jedna řekne Pavel. Tak, to je všechno jeho dílo.